kteří se dostavili před matriční úřad Karolinka, aby uzavřeli manželství. Ženich, pan Tomáš Bílek, nevěsta, slečna Andrea Walterová. Snoubenci se dohodli, že budou oni i jejich děti, které z tohoto manželství vzejdou, užívat společné příjmení Bílek Bílková. Je pro vás budoucí život velmi významný. Vstupem do manželství spojujete své životy v jeden pevný svazek, zakládáte rodinu. Vaše společná práce i snahy směřují životního charakteru. Nastavili jste se dnes, abyste učinili prohlášení o tom, že spolu vstupujete do manželství. Proto se vás táží ženichu, pane Tomáši Bílku. Před svědky vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou slečnou Andreou Walterovou. Je-li tomu tak, odpovězte ano. Ano. A vás, nevěsto, slečno Andreo Walterová, se táží před svědky, zastupujete dobrovolně do manželství s přítomným ženichem, panem Tomášem Bílkem. Je-li tomu tak, odpovězte ano. Prosím, vyměňte si prsty a dejte si své pevní manželské kolíbečky. Splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené a beru na vědomí vaši dohodu, že budete napříště užívat společné příjmení Bílek Bílková.
to dej, až půjde nevěstka. To nám pustila tu tradici. Tak my jedeme, čau, díky. Nazdar.